Hezky, vítáme vás u dnešního videa. Co? Vítáme vás u dnešního videa. A dneska to bude rozbalování brandů. Dneska teda trošku opožděně, protože mělo přijít už v pátek, ale nám bohužel přišel v pondělí a dneska úterý, co rozbalujeme. Takže tady je brandů, doufám, že se tam nic neskazilo za tu dobu. Uvidíme. Jak? Časopis. Časopis oblíbený. A je, tady má už vidím něco oblíbeného. Moje to není. Ne, časopis o jídle, food, takže to si pak asi taky prolistuju, určitě. Začneme teda něčím z jídla. A já beru tady ty, co to je za pidi baleníčko, chia popcorners a tady mám z příchutí normálně soli, takže nějaký slaný popcornery. Ale to je hrozně malíčky a nic tam, tyjo, fakt to nic není. Takže uvidíme, ochutnáme. No a každý bude mít svoje. Já, super. Takový pidi, pidi, trojuhle. Čekaj. Výborné. A jsou hrozně slaný, ale hodně. Akorát. Ale jsou dobrý. Akorát, dobrý. Ale i to, že jsou přesolený, jsou dobrý. No, dobrý. Tak já tady vytáhnu Maggi, spaghetti bolognese, co k tomu říct, to je taková ta instantní ta omáčka, nemohl jsem se ani vymáčno, bych neřekl něco špatného. Normálně instantní omáčka, která se prostě dělá na příchutí spaghetti bolognese, která se nějak rozvaří, nevím, v kuchyni neasistuju. Takže klasický špagety bolognese. Tak, já tu mám zase pro sebe něco oblíbeného a je tady čaj. Je to čaj? Čaj Saga. Tady tohleto si pamatuju, to je strašně stará značka, bych řekla. A vážně je to čaj. A je to čaj, co by to bylo, když ten máš? To asi je čaj, jenom... Jaká skořicí. No bude čaj. A je to jenom čaj, se chci přesvědčit. Bylo. Co to? Je balestro. Je to čaj, prostě z přichutí švestky a skořice. No. Ten si vezmu určitě do práce. Němí. Tak, já tady mám tyčinku. A super. Kornibik light. Light, doufám. Korny bych white, je to obyčejná tyčinka, korny jako byla i předtím. Nevím, co měla za příchuť minulá ta tyčinka, ale byla hrozně dobrá. Tady tohle je white, nějaká limitovaná edice. Takže bude úplně výborná a... Můžeš ho načít. Čekal jsem, jestli si dáš taky. Dám. No, ale nevím, co to bylo minulá, tu tyčinku. Mňam. Na ludě přenechám, protože já mám rád s ovocem. Nebo s různými jinými příchutěma, ale tady tu bílou nemám rád. Ježiš, ta je dobrá. Ta je úplně mega dobrá. Já právě nechutnám to sušený ovoce na to. Ale no, tohle to je mega to, dobrý. To je právě, že to vynikající, co na to ne, je. Ne, mě chutná tohle, tak to je ta čokoláda. Měm. To je dobrý. Mě chutná jediné ta čokoládová, to s tím polikým pod tím, jak jsem si kupoval v Praze. Tohle je výborná. Chvilku strpení. Takže mám tu něco od Vitany. Je tu sušený droždí, to se bude hodit na nějaký pečení a pak je tady cukr s rumovou příchutí. No. To teda nevím, jako při čem využijeme, protože nic rumového jako doma jako neděláme. Rumové pralinky snad ne. Říkám, že doma nic neděláme rumového, takže nevím, jestli to využijeme, uvidíme. Babička by to mohla využít, ne? To dělá, ne? Nedělá, nikdo to u nás nejí, tady ty rumové pralinky, droždí se bude určitě hodit. Další, je tu babičina volba. Je to obyčejná mouka. Hladká mouka. Já jsem si to ještě hodila. Tady se rozprcne ta mouka. Ne.
A já tolik jsem zkušený, že vím, že by se mi to nestalo. Takže ne, už... teď máš super celou mouku. Jako, tady se to, tady se to super. No, tak babičina volba. Hladká mouka na křehké pečivo, takže to je na Vánoce. Dělané, myslím, doufám. Na cokoliv. Na cokoliv. Z hladký dělá, ne, hladký. Na bobolování. Ne, určitě něco z toho upečem. To se bude určitě hodit, mouka se nestratí v kuchyni. Tak, tady něco ber, ježišmarja. Hra. A, tak to už nebude hra. Ale to je tuk, to by se nemělo zkazit, ale není to nějak... No, deformovaný už to vypadá trochu. Takže hra na pečení, jo, fakt můžeme si tady z toho všeho upíct. No. Rumový bralinky. Hra je pečení. Hra je, doufám, jedlá ještě. Já myslím, že to by snad mělo něco vydržet málo. Ale budem doufat, že to je ještě jedný, takže to je klasická hra na pečení, máslová příchuť. To bude dobrý třeba na linecký. Ne, tam je máslo, tam není hra. A jedno, na něco. Takže já jsem Višňová, představuju tyčinku, která se tak jmenuje. Jsem Višňová. Obyčejná tyčinka, jak minule, doufám, byla taková. Nevím, tu jsem ještě neměla. Taková, ale jo. To byla jiná, to bylo jiný asi. Ano, bylo to stejný, jsem Višňová. Bylo to jenom, tak spíš ty tyčinky neměla, protože jsem všechny snědla já, samozřejmě. Tak nevíš, co jsem měl, ale 100% to byla tyčinka Višňová. Ale byla to podle mě jenom tak, dívej, že víš, o co jde. A jo, to mi nechutná. No, to mi nechutnalo. Tak ale ochutnám to. Jen pro dobro tohoto videa. Senšila, je výborná. Ne, tak to příchuť úplně nesnáším. Delikatesa. Višňová, výborná. Ne, to je ještě hnusný. Vynikající. Zde to jsou, fuj, hodně bych. Já se to spojilo. Výborná Višňová. Tak tohle mi mega nechutná, to ne. Tak dál tu máme něco alkoholického, bych řekla. Tady. Je to něco maličkýho a je to Desperados, nějaký pivo. S příchutí tekily. Jo. Pivo s příchutí tekily. Máš pravdu, no. A, tak do toho se taky asi nepohrnu. Jde o kombinaci ležáků s příchutí tekily a jemných ovocných podton. Ne? Ne, to asi nám neklapne ani u jednoho. Ale já vytáhnu něco, co klapne, protože mám Strongbow Apple Cider Honey. Medovej cider. Asi se dostaneme. Takže Strongbow Apple Cider s medem. Jam. Bude to asi tady. Pro kolegínku. Jo, jemu slidry nechutnají, ale mě jo, a medovej, to musí být hrozně dobrý. Tam co si jeliš tělo. Tak, a dál zase tady to mini pivíčko. Mini pivečko. A tohle je z příchutí, zase tequila. Proč je to tam dvakrát, když to nechcu? Ne. Takže dvakrát. Možná to ochutnám, ale až někdy jindy. A zbývá nám poslední hřeb večera. Jsou tady, byly mini panáčky, byly lemon, tak teď jsou tu mini paláčky, co to? mini panáčky Božkov. Takže úplně stejný princip, jak to bylo u těch lemondů. Jen teďka je tam Božkov a doufám, že se to neskazí, protože minule lemony byly výborné. Proč by se to mělo zkazit? To co já vím. Je to chlast. Ale je to teplý, už to není dobrý. Kde máš co teplýho? To bylo... Však to bylo dlouho. Nikde. Jedno. A náhodou odpoledne... nějakým chladným... Náhodou odpoledne bylo pěkně, svítilo sluníčko, jak se to mohlo zkazit? Tady ne. Takže Božkov, obyčejný rumíček. Mandlový. No, vynikající to bude. Takže vřele doporučuju. Já ne. Já na to pítí moc nejsem. Tak, tohle je teda celý boxík. Já myslím, že Brandu si po minulým boxíku, který stál tam celá zapet,
Polepšil určitě reputaci, jako jsou tady fakt skvělé věci, tady ty popcorn jsou dobrý, hra se bude hodit, všechno, prostě je to takový, šňuva, takový ale... užitečný, že určitě se to nestratí, využije se to, jo, všechno. Brindu se asi už myslel na Vánoce, že už budeme péct cukrový a budeme si to bude užívat. Nacvičovat, jo, a ještě přijde to, a kdy přijde prosincový? Třeba to pošlo ještě před Vánocema nějak, třeba to bude brzo. A nebo budou dva? V lednu? To ne, to si myslím, že ne, prosincový bude určitě v prosinci. Doufám, protože chci ještě letos nějaké napečení. No. Že já myslím, že tyhle věci byly všechny fakt moc super. Fakt moc super. Jak to hodnotíš ty? Like. No, je to paráda. Všechno určitě se využije tady tyhle ty desperádosy asi úplně ne, ale myslím, že všechno bude použitelný. A my se s vámi těšíme zase u dalšího videa. Mějte se krásně. A zase příště čau. Ciao.